Násobení a dělení čísly 6, 7, strana 9, cvičení 3. Přečteme si zadání. Doplňte znamenka plus, minus, krát nebo děleno. Tak, prohlížím si zadání tady sedmičky a co s nimi mám udělat, abych dostal požadované výsledky. Plus čítat, minus odčítat, krát násobit, děleno, dělit. Tak, sedm, Abych dostal výsledek 49, určitě musím násobit. 7 x 7 rovná se 49. Tady stačí sedmičku jenom o 7 zvětšit, abych dostal výsledek 14 a pozor, vydělit. 7 děleno 7 rovná se 1. No a abych sedmičku úplně zničil na nulu, odečtu stejně veliké číslo a mám nulu. Bezvadný. Takže zkusíme ještě druhý sloupeček. Tady bych to viděl na sčítání, to je jasné. Tady je zničení do nuly, takže odčítat. 6x6, 6, 36, to se krásně rýmuje. No a tady máme děleno 6, děleno 6 je rovná se 1. A pozor, tady už nemáme 4 stejné, ale máme tady vždycky jenom po dvou. Tak zkusíme jednu dvojici. Takže 36 a ještě s číslem 6, co uděláme, abychom dostali požadované výsledky. No, tak tady bych to jenom odečet. 36 minus 6. No a tady, hm, tady bych to vydělil. 36 děleno 6 je rovná se 6. Zajímavé cvičení. Myslím, že se u něj pobavíte.